get some tequila. Takže bazenidi, já vás vítám v další videa a dneska tady máme takový opoštění aktulky, nějaký myšmaš, řekněme. Asi se rovnou na to vrhneme. Měl to být nějaký race, jo, je to jeden race. Já tady bohužel nemám repotku, nebo nevím, jestli to teda na repotku, nebo pokud to bylo fakt jako jenom na ten jeden týden. Ale ten úkol s tím ptáčkem, tady jakoby v tom dunblu, tak ten já prostě nemám, takže uvidíme, jestli nám naskočí po tomhle rejsu, protože já říkám, fakt jako reputaci v dunblu jsem určitě nedělala. Takže pokud je to na reputaci, tak mám hodně velkou smůlu, ale to nevadí. Jsem zvědavá, za jak dlouho odpadnu, protože jsem si musela zavřít okno, jelikož nám tady před barákem... Jo, lidi, nebuďte jako natka a vypínejte si Facebook, Discord, jo. A pak nebudete rušení a pak... A pak budete soustředěný a... A pak se přesně nestane tohleto. Říkám, že mi teda kopou něco před barákem. To je taková demence, Natko, až to bolí prostě. Ha, tak před barákem mi kopou nějakou, nebo prostě my tam máme takový, jak to mám říct, prostě takovou zíčku. Ale fakt jakože úplně zbytečně, tak to tady celý teďkom odkopávají a dělá to hrozný rámus, takže teď mám úplně zavřený všechno, aby to nerušilo audio. A jsem zvědavá, jak dlouho umřu, protože mi asi bude vedro tady. Ale to nějak zvládneme, já to pro vás udělám, jo. Budu se soustředit a nebudu řešit, že mi někdo píše, protože... Když, já si to vždycky říkám, jo, půjdu to vypnout, vypnu si to a pak najednou, aha, já jsem to nechala na druhém monitoru, že jo, jsem neviděla to okýnko. No, takže šikovná Natka, to nedělejte. Ale opět se mi Sasko drží docela na vysokých FPSkách, na což nejsem vůbec zvyklá. Ale absolutně na to si nestěžuji. Tak jo. Docela, jako ten race vypadá zajímavě, nebo je to takový propras... Mně se líbí, že přeskakujete přes ty kořeny, to je fajn. Je to fakt jako, Dundle si myslím, že jako celkově, já jsem chtěla říct Epona. Jak se tomu říká? Mistfall. to je v pohodě, včas taky výpadky mám. Až na to, že ten race je teda hrozně dlouhý, ale to nevadí. Takže se to celkově jakoby pomohlo. Pomohlo a... Natko? Dávaj pozor. Podařilo, že to má i takovou tu atmosféru, prostě všude ta příroda, je to takový... Líbí se mi to jako, musím říct, že je hodně povedená oblast. Je to takový úplně... Kdybych měla fantazii na SSO příběhy, tak by to bylo asi mega, ale jakože já už jsem toho hrála tolik, že ani nevím, jestli by mě ještě něco jako bavilo, ale nevím, nevím, no. Ale dřív jsem se v tom hodně jako užívala, to musím říct, jo. Kdybych v té době jsem měla, kdybych v té době měla takový možnosti, jako hele, máme další, tak bych určitě jako hrála příběh, třeba skrčení se, to musí být úplně boží na příběhy. Jo, prostě Natka a její fantazie, to je prostě... Důvod, proč hraju RPčko? A už jsme zase u toho, tyjo, nevím, prostě, fakt jako v poslední době se neobejde video bez toho, abych řekla tohleto prokletý slovo, jo. Ale no, no, tak moje priorita je teďkon tohleto v životě, což je dost smutný, že jo, Natko? Nevadí, tak. Jinak uvidíme, kolik questů a tak ještě budu mít. Každopádně chtěla bych to všechno stočit a třeba, jestli se podaří, tak každý den jakoby vydat video. Nechci úplně říkat, co je teď za den, protože pak se znám, že to vydám prostě, jo. Řeknu já plácnu, že je třeba pondělí, jo, a vydám to třeba až v neděli nebo tak, tak. Takže... Natko, soustřice, ok. Skvělý, Natko. No, takže asi jakobych, líbilo se mi, kdybych fakt vydávala video každý den asi, nebo minimálně obden, to by bylo fakt jako fajné. Každopádně já si to můžu naplánovat, ty videa, jo, že si je třeba přetočím a pak můžu nastavit, že to vyjde v tolik a v jaký den. Což jsem i párkrát dělala, že jste se mohl třeba v to úterý nebo tak, tak mi vyšlo video přesně v 1 hodinu a v té době já jsem pořád ještě ve škole, takže... takže tak, ne, ale jako... Halo?
Nechytej nerva, Natko. Klídek. Klídek, prosím tě, jo. Pojď. dobře, tak. Na třetí pokus. Prostě Natka je tak šikovný člověk, že ani nevíte. Ohledně jakoby věcí, co bych chtěla natáčet, tak je teda Sasko určitě. Toho se nechci zdát. Pak Tomb Raidera, toho chci prostě už dotočit. Což jsem teďko měla několik dílů za sebou. Já vím, že to nesledujete všichni, že mi pak hodně lidi píše o Sasko, jo, ale já to chci dotočit a baví mě to točit. A jsou lidi, kteří to baví mnohem víc než Sasko. Jsou to ty starší, rozumím, že prostě desetiletým dětem moc jakože Lara nic moc neříká. Což se ani nedivím, ale od toho to je. Chci tady mít takovou, ježiš, ten race je hrozně chaotický. Chci tady mít takovou rozmanitost nějak od všeho. Takže si myslím, že tohle je jakoby fajn. Jedu zase blbě, že jo? Ne, dobrý, jedu správně. Takže Sasko, Tomb Raidera, pak ještě Bioshock. Nejdřív chci dotočit Tomb Raidera a pak Bioshock, abyste prostě jste to pochopili. A potom mám v plánu rozjet The Walking Dead sérii, jelikož tu hru mám prostě ráda a teď jsem ji, před několika měsíci jsem ji kupovala ve slevě na Steamu. Jelikož ano, samozřejmě ta hra se dá sehnat zadarmo jako všechno, ale prostě když mám hry, které mě bavějí, tak je prostě ráda podpořím. To samý Tomb Raidera, prostě to mám taky koupenýho. A ono když najdete slevy, tak prostě já jsem Tomb Raidera kupovala za 5 Eček asi, takže to není zase tak strašný. A myslím si, že když tu hru máte fakt rádi, tak je fajn to prostě podpořit tu hru, jo. Pokud to není nějaká šílená cena. Dobře, vyskočil mi nějaký questík nebo ani je? Zase obávám, že tady budeme muset mít potom i o reputačku, no, takže to fakt nemáme. Tohle je příběhový, a tohle je market a tohle jsou, to je to trio těch questů, na který ale prostě, když to budu natáčet, tak to prostě asi jako nepochopíte, nebo spíš jsou to takový fakt jako, že by šla a že bych to nesmyslně odklikala, že to nemá ani návaznost na to video, takže to si udělám teďkom v offscreenu a myslím si, že trh je asi zbytečný úplně točit, takže tohle video ukončíme, byla to spíš taková informačka, myslím si, že to stihnu vydat ještě dneska, jestli tam teda budu něco stříhat, ale myslím si, že to video není ani tak dlouhý a možná se asi vrhnu i na ty příběhovky, takže se budu změnit koně. I toho jsem si nechávala, protože jsem dostávala XP, jo, za ty racy. Tak jo, tak já děkuju, že jste se dívali na tohle video, i když to byla jenom fakt, taková rychlá blbůstka, ale snad to aspoň trošičku zabavilo. Já se tady s vámi rozloučím zase někdy a zatím čus! You stole my